5, 4, 3, 2, 1, go! Takže dám odstartla Jaroslav Haklás, Balimár, Fimárky, Equistry, Czech Equistry a tým. Takže sami mají jízdu dvojnásobného olympionika. Na mě nevěř, ale... Mají 6.19 dosažený čas. No a poslední městem stříbrné podkovy bude domácí jeskyně Inka Saparová, batalion jedno vítězky Vaniš. V kapce tato domácí úspěšná jeskyně vítězila bronzové podkovy a nyní bude startovat batalion jezdecký klub Loštice reprezentuje. Batalion je domácí okolo. To je realistka. Jo. A teď to hádat. Já mám tu takovou hlavu, pak plantám drezovní hlavu, to já ani nemůžu říct. Takže vážení přátelé, teď bude v polední pauza, nepředbíhejme, ale ve 13 hodin začne zlatá podková hlavní soutěž, máme tam 20 účastníků. Na zlaté podkově potom budou bony a na závěr. Otevřená soutěž stupně Z. Polední přestávce budeme dekorovat po polední soutěže. Minuta pro Inku Saparovou. Jedna start. Takže poslední jezdec Inka Saparová, batalion jezdecký klub Loštice. Batalion je osmiletý, valák český potřeba Paul Organo, z matky Belví, Tom Jandr, majitel Radko Hanovej. Podkova se našla na hrázi, pravá přední. Takže sledujeme jízdu Jaroslava Hatli, Balimár, Fimár, je to 6letý kurský sportovní kůň, importovaný do České republiky. To byl poslední kůň, bude se to ještě skákat? Tak to je jiná, to je jiná. Tendru a bezkovina, ale tam máš jiná, to je pane nový. Takže k cíli se blíží Jaroslav Hatla. S Balimárky Mark, s jirským sportovním koněm. No a právě za vašeho potlesku projíždí cílem.